Ještě tě něco zajímá? Ne, to vystřihneme samozřejmě, aby to tam zůstalo. Tak já myslím, že teďka může být jako střih, jakože to stačí. Ne, tohle, tohle musím rád ještě jednou, to nebylo moc dobré. Přátelé, kamarádi, jsem Vítěz Ryšavý z firmy Geneze. Já jsem Michal Hamšík z magazínu Motorout. A jsme v prostředí Harley Davidson pubu v Otrokovicích u Zlína. Kolem nás je muzeum Harley Davidsonu. Jo, jak se dívám, tak tady mají docela unikátní kousky, které jinde neuvidíte. To máš pravdu, Michale, fakt stojí za to sem přijet, vypadá to tady parádně. No a proč jsme tady my? No, jsme tady kvůli tomu, že jsme s Michalem se rozhodli založit Motorout klub. Protože už tak 4-5 let o tom přemýšlíme. Přivedli se nás tomu vlastně vy, protože jak v Motoroutu, tak Genesis se ptáte na možnosti, jak se združovat, jak poznat nový lidi, jak je s někým na výlet, jak koupit někde něco, jak se poradit, jak získat opravdu fundovanou odpověď. A tak jsme si to pořád jako konzultovali a říkáme, hele, nebylo by špatné udělat nějakou takovou komunitu. Nazvali jsme ji Motorout klub, no a dneska vám ho představujeme. A co ten Motorout klub pro vás vlastně může znamenat, co vám přinese, nám teďka řekne tady Michal. Tak pro začátek dostaneš knížku z našeho vydavatelství, dobrý, přístup do online Enduro kurzu, přístup k článkům a videím, které budou jenom pro členy a budou opravdu stát za to. A taky slevy na předplatné Motoroutu a slevy u našich partnerů, jako je třeba Geneze. Přátelé, já myslím, že to stojí za to. V každém případě doporučujeme se přihlásit a těšíme se na to, že se budeme potkávat. Dostanete krásnou nálepku s logem k Motorout klubu. Tak pěkně dáte na motorku, na čestné místa a budeme se zdravit a tak. Podle toho se poznáme. Čau. Podle toho se poznáme. Tak se mějte hezky a těšíme se.